Seznamte se s podivuhodnými příběhy, které se přihodily obyčejným lidem. Všechny se odehrály zde, v České republice, a jsou zaznamenány přesně tak, jak je vylíčili ti, kteří je prožili. Řada příběhů je opravdu děsivá, jiné jsou spíše úsměvné. Všechny však rozhodně stojí za to, aby o nich člověk popřemýšlel. Co doopravdy zažili lidé, kteří se autorům svěřili? Nemohlo jít o přeludy a halucinace? Všichni svědci jsou skálopevně přesvědčeni, že se jim přihodilo něco podivného a že líčí reálný zážitek. Autoři knihy, manželé Jitka a Ladislav Lenkovi, vybrali a sepsali historky o tom, jak se člověk setkal s podivnou mimozemskou bytostí nebo bytostmi a tvrdí, do našeho důvěrně známého světa se promítla nějaká jiná realita. Určitě tady nejsme sami. Nový Rychnov. Noc, rok 1995. Paní Věra se setkala ve svém domě s tajemnou postavou celkem 3krát. Poprvé se náhle probudila okolo 2:00 v noci. Ležela na břiše, v poloze, v jaké obvykle nespává, a spatřila, jak z kuchyně vychází bílé až na modralé světlo. Bez výhružně vrčel. Po chvíli zjistila, že nejde jenom o světlo, a že vidí i postavu, jakoby ze stlačené mlhy a nejasnými obrysy. Vzbudila manžela, který spal vedle ní. Ten jí řekl, že nic neviděl a neslyšel a že chce spát. Potom však přeci jen byt prohledali. Nic ale nenašli. Po 14 dnech se paní Věře zase v noci něco zdálo a probudila se. Opět ležela na břiše, u nohou jí stála stejná postava. Chtěla se pohnout, ale nešlo to. Dokázala jen zvednout hlavu, což také učinila, a zavolala na manžela. V téže chvíli je nějaká síla zatlačila hlavu zpátky na polštář. Tuto sílu svědkyně nedokázala překonat. Ráno se probudila nezvykle odpočatá a na nic si nepamatovala. Na noční události se rozpomněla až odpoledne cestou autobusem z práce. Když ovšem hovořila s manželem, řekl jí, že opět nic neviděl, jen zaslechl, jak ho volá. Když ho předtím probudila, podíval se na ní a zjistil, že spí. Dokonce s ní i jemně zatřás, ale nepodařilo se mu ji probudit. Když se ubezpečil, že je v pořádku, nechal ji dále spát. Po třetí a naposled uviděla svědkyně tuto postavu 12. srpna roku 1993. Náhle se zbudila a viděla ji, jak kráčí chodbou. Postava se zastavila a podívala se do ložnice směrem ke svědkyni. Paní Věra zjistila, že manžel tentokrát nespí. Okamžitě se ho otázala, jestli postavu vidí a co tomu říká. Manžel nelogicky odpověděl, že nic neví. Svědkyni od výskytu posledního zjevení silně pobolívá hlava. Bolesti začínají za pravým uchem a šroubovitě se šíří nahoru hlavou. Do 10 minut následuje stejná bolest vystřelujícího od levého ucha a rovněž stoupající vzhůru. Tam, kde se obě bolesti nahoře na hlavě setkají, si paní Věra nahmatala malou bulku. Bulka po 3 týdnech zmizela. Hlava však bolí dál. Nikdy předtím ničím podobným netrpěla. Léčitelé, s nimiž přišla do styku, tvrdí, že jim silně odčerpává energii. Svědkyně také častokrát pozorovala UFO. Měla rovněž předtuchu, že se 28. srpna roku 1985 něco stane. Nevěděla však, co to bude. Potom se v blízkém okolí objevil kruh v obilí. Další příběh je z roku 1995 z Trutnovska a stal se v noci. Pan B, budeme mu říkat Bohdan, pan Bohdan se ráno probudil, vyčerpaný jako po těžké fyzické práci, a na těle objevil červenou skvrnu, která pálila a špatně se hojila. 3 dívky z chatové kolonie během stejné noci pozorovaly objekt větší než vrtulník,
který prosvěcoval strom u chaty. Druhý den se poblíž objevil kruh v obilí. Duben, rok 1996, Hoštice u Volině, noc. Paní Julie Fabiánová, 72 let, se v noci vzbudila a její po úraze chromý pejsek se dožadoval vycházky před dům. Proto se tam o berlích, bez kterých nemohla chodit, vybelhala. Venku uviděla UFO, podobající se obrovské kovadlině, z níž vyplul veliký balon a z něj potom 3 menší koule. Z koulí vystřelovaly paprsky a 2 dopadly na ni a pejska. Tehdy pocítila bolest v oku a všudem kole se rozlila mlha. Ztratila pojem o čase, ale do domu se vrátila již s berlemi v podpaží. Cítila obrovský příliv energie. Hned se pustila do úklidu, který ji nečinil nejmenší potíže. I nadále chodí bez berlí. Léky již neužívá. Ošetřující lékařka se odmítá k věci vyjádřit. Začátek roku 1997. Paní V.M. se zdál podivný sen, ve kterém sledovala na obloze oválný předmět. Když se tento předmět ocitl přímo nad její hlavou, v proudu světla seslal na zem malou postavu ve stříbřitém obleku. Tato bytost prohlásila, že přichází z nedalekých světů a přináší lidstvu poselství. Potom paní V.M. upozornila, že lidstvo se ocitlo na pokraji velikého neštěstí. Hladomor postihne chudé i bohaté. Lidé začnou podléhat různým náboženským kultům. Postava nyní svědkyně navštěvuje zhruba 1 týdně a stále opakuje totéž varování. Leden 1997 u Soběslavy v noci. Jenom chci říct, že děkuji za follow, díky za aktivitu v chatu, přátelé, a pokud chcete k tomu něco říct nebo tak, ráda můžeme vždycky probrat diskuzi, popovídat si o těch příbězích, jo, a tak. Není problém. Takže leden 1997 u Soběslavy v noci. Paní E, budeme jí říkat třeba Emily, paní Emily se po usnutí zdálo, že je u ní v pokoji někdo další. Byly to postavy oblečené do jakoby ojíněných skafandrů. Místo obličejů však měly jen tmavé skvrny. Návštěvníci jí sdělili, že ji vezmou sebou a naložili ji do nějaké rosolovité krychle. Potom cestovala kosmickou lodí a po přistání ji přepravovali nějakým vozíkem, který drncel, protože cesta byla pokryta malými i velkými jehlany. Paní Emily pak dostala krabičku, s jejíž pomocí mohla s mimozemšťany komunikovat. Bytosti ji předpověděli, že jednoho z jejich koťátek zemře, což se také druhý den stalo. Ptala se jich, jak by mohla pomoci svému tatínkovi, který bojoval s rakovinou. A mimozemšťané ji sdělili, ale až po určitém váhání, že otec má pít hodně silného ruského čaje. Také ji oznámili, že sestřenici se narodí chlapec, což se o 3 měsíce později také stalo. Svědkyně neví, jestli se jí to všechno jenom nezdálo. Když se však ve 2 hodiny v noci probudila v posteli, zjistila, že je otevřené okno, které obvykle neotvírá, protože to jde velmi stuha. Kvůli nedávno namontovanému kovotěsu. Nedaleko vesnice, v níž 6 světel, v níž svědkyně žije, spozoroval místní myslivec na mítině 6 světel a nad nimi ještě jedno větší. Když později zjistil, že zvěř se tomuto místu vyhýbá, šel se tam podívat a našel v půdě 3 vytlačené kruhy o průměru asi 3 metry. Navíc švagrová paní Emily zahlédla před svým oknem vysokou štíhlou postavu s neobyčejně dlouhýma rukama. Ale víc si nepamatuje, protože potom jakoby upadla do bezvědomí. 12.2.1997. Chata na vrchu Svatobor u Sušice. 6:15 hodin ráno. Správce chaty pan V.O. se chystal odjet z města, když několik metrů před sebou uviděl venku oslňující světlo. V něm stály 3 postavy vysoké asi 2,2 metru a byly hodně hubené.
Raději se vrátil do chaty, protože se bál. Když se opět odvážil vyjít ven, postavy již nezahlédl. Auto se mu nepodařilo nastartovat. Po neznámých návštěvnících zůstaly ve sněhu stopy, které vedly do lesa. Rok 1997, Jabloné pod Ještědí, mezi 11. a 4. hodinou ráno. Pan František M. ve svém foliovníku vydává divné postavy. 3 ženy a 3 muže ve starodávném oblečení. Jedna z nich má na hlavě přilbu, ze které vychází ostré světlo. Jiná nese svítilnu, ostatní pohybují rukama. Na laně u foliovníků další postava cvičí. Svědek už 2krát pozoroval i podivný světelný úkaz ve formě osvětleného obrazu, na němž byl šlechtic s korunou. Jednou také viděl obrazec složený z obláčků do podoby 2 andělů a svaté osoby. Svědek neví, co je příčinou těchto úkazů. Zkoušel na postavě promluvit, ale neodpověděli mu. Neví, sni s nimi rady. Teď máme rubriku, nebo nevím, jak to nazvat, ale jsou to prostě případy bez přesného časového určení. Před rokem 1992 ve Vlašimi na 6. sympóziu mezních jevů kdo si vyprávěl, že jeho syn měl kamaráda, který za ním chodil oknem a také oknem odcházel. Byl vysoký 130 cm, vypadal jako světelkující, stříbřitý, chvějící se obrys postavy. Chlapec ho viděl mockrát. Jeho otec jenom jednou. Když se otec neznámého pokusil dotknout, ucítil teplo a zježily se mu chlupy na ruce. Potom postavička zmizela, jako vždy před oknem. Po tomto pokusu o dotyk již nepřišla. Když byli doma dospělí, za synem však docházela ještě půl roku. Před rokem 1993 čerstvý držitel řidičského průkazu se hustou mlhou vracel v noci z diskotéky a usnul. Zbudil se až 100 metrů před domem. Ve spánku tak musel ujet asi 20 kilometrů. Před rokem 1994 Pardubice v pravé poledne. Helena Zárubová si v koupelně myla ruce a metr od ní se objevila postava vysoká přibližně 180 cm. Byla průsvitná a měla hlavu ve tvaru krychle. Dívko se nemohla ohnout. Pes zalezl pod pohovku a nehýbal se. Postava se objevila ještě několikrát, vždy v poledne. Svědkyně ji vídá od svých 10 let, někdy 2krát týdně, jindy jen 5krát za měsíc. Pan P.V. se vracel z noční směny ve sklárně a zastavil se u blízké studánky. Jejíž voda má údajně blahodárný vliv na unavené oči. Zaslekl za sebou kroky. Ohlédl se a uviděl postavu. S nenápadně velkou hlavou a ušima podobným listu lopuch. Co do velikosti i tvaru. Rozhodně nešlo o člověka. Pan P. se otočil ke studánce, cítil se ochromen. Postava ho bez zájmu minula. Pan P. v té chvíli cítil závan chladného vzduchu. A ta postava zmizela v nedalekém lese. Teď tady máme příběh ze Znojma, večer. Svědek J. T. pozoroval něco jako vzducholoď Zeppelin s řadami různobarevných blikajících světel, jako na pouti. Druhý den společně s přáteli zjistili, že jedna jabloň v sadu, původně obalená jablky, je do posledního kousku očesaná. Pan E. ze Vsetína vyrazil za kamarádem hlouběji do lesa, nasekal dříví na táborák. Oba muži zahlédli postavu a s nenápadně velkou hlavou a drobným tělíčkem a nožičkama. Postava se nehýbala.
Znážela se asi 10 centimetrů nad zemí. Pan E i jeho přítel utekli. Rok neznámý, Brno v noci. Malého synka, 3,5 roku, paní M navštěvoval po 2 týdny každou noc pán z bílé mly. Vysoký, jako dospělý muž. Do obličeje mu nebylo vidět. Zdálo se, jako by ho vůbec neměl. Na hlavě nosil klobouk. Syn mu nejprve říkal bubák, potom tvrdil, že je hodný. Když pán přišel, nesmělo se rozsvítit. To by odešel. Do pokoje přicházel ze zdi. Nikdo jiný z rodiny ho neviděl. 28.11. Hododín. Paní Jana spala s manželem na gauči. Ona u zdi a on na kraji. Šlo o jinou místnost, než ve které spávali obvykle. Manžel se probudil s pocitem, že se k němu něco lísá. Myslel si, že je to pes, ale ten to nebyl. Když otevřel oči, uviděl zřetelnou skvrnu velikosti fotbalového míče, skládající se z mnoha částeček, která navíc světélkovala a prskala. Jeden paprsek se ho dotkl na tváři. Manžel ucítil štípnutí. Vykřikl, natáhl se po skvrně, ale ta uhnula. Pak už nebyl pohybu schopen, zůstal ochromen ležet. Potom se objekt odsunul a pomalu zmizel. Svěřil se s nezvyklým zážitkem manželce a opět usnul. Ta měla později tu samou noc mezi 1 a 2 hodinou pocit, jako by jí něco 3krát píchlo do šíje. Poté ochrnula, nemohla spát, promluvit, pohnout se. Za chvíli uslyšela 4 zvuky. Následoval 1 vysoký tón a teprve pak ochromení ustoupilo. Strach nepocítila. Druhý den byl manžel čilý, svědkyně velmi unavená. 3. noc paní V opět uslyšela vysoký tón a ochrnula. Manželé se po těchto zkušenostech přestěhovali do původní ložnice. Od té doby se doma bojí. Jejich přítelkyně prožila to též, ale již v noci na 29. května, kdy společně s manželem v pokoji v 1:15 ráno uviděla také velké světlo. Cesta do Hřebče do Buštěhradu, v místě, jemuž se říká Zámek. Paní B z Kročehlav viděla, jak dítě společně s rodiči při cestě na hřbitov vysoké postavy na poli. Měřily 3 až 4 metry. Byly hubené, hnědé, s šišatými hlavami. Vypadalo to, že na poli něco sbírají. Všichni dostali strach a na hřbitov už potom nešli. Utekli. V těch místech existují podzemní prostory, snad zasypané sklepy. Chata u řeky Olše při západu slunce. Paní R.H. z Trutnova přijela na chatu a hned se vydala na oblíbené místo k řece, kde má ve zvyku přemýšlet a meditovat. Najednou nad sebou spozorovala obrovitý kotouč. Rozpoznala se na něm okénka a za nimi podivné bytosti, které neumí blíže popsat. Byly neurčité. Z objektu potom vyšlehl modrý blesk. Zasáhl svědkyni do obličeje a ta si již na nic víc nevzpomíná. Našel ji manžel celý vyděšený, protože byla pryč víc než 4 hodiny. Ona sama však má pocit, že celý zážitek trval sotva 5 minut. Brno, noc. Paní K.L. se zdálo, že se ocitla v dlouhém tmavém tunelu. Z něhož nemůže najít cestu ven. V dálce, blízko
blikotalo malé světlo. Ale svědkyně neměla sílu k němu dojít. Vyložila si to jako varování a navštívila lékaře. Ten jí řekl, že má nemocné srdce a že bude zapotřebí operace. Po několika dnech se sen opakoval. Tentokrát ji ale dostat se z tunelu pomohli lidé v kovově lesklých kombinézách. Svědkyně tušila, že pocházejí z jiné planety. Následující lékařská prohlídka ukázala, že operace srdce nebude nutná. Chomutov kolem půlnoci. Paní K. šla vyvenčit svého psa a v telefonní budce spatřila vyhublou postavu, která netelefonovala, ale pozorovala ji. Pes stáhl svědkyni domů. Postava v budce měla špičatý klobouk se širokým okrajem, částečně zakrývající namodralý obličej trojúhelníkového tvaru. Mimozemšťan měl tenké nohy a byl zářivě modrý. Svědkyně i se psem utekla. Další příběh nemá ani rok, ani místo, ale byl den. Pan V. se nacházel v knihkupectví, když se najednou prodavačce udělalo nevolno. Uviděl nenápadného staršího člověka, který v té chvíli prodejnu opustil. O chvíli později se v jiném obchodě udělalo nevolno jiné prodavačce a opět se u toho vyskytl tento člověk. Po třetí se s ním svědek setkal i s manželkou v tržnici, kdy se udělalo slabo jeho ženě. Ten člověk se na ní zezadu díval. Když se po něm ohlédla, odešel. Po čtvrté se s ním oba manželé střetli na náměstí u stánku. Manželka opět pocítila slabost. A když se na toho muže zadívali, opět se vzdálil. K pátému setkání došlo na nádraží. Pan V. se za mužem vydal, ale ten mu na ulici zmizel. Měl na sobě dlouhý, šedozelený plášť a černý klobouk se širokým okrajem. Vypadalo to, jako by měl horní část hlavy větší než dolní. Svědek se domnívá, že mohlo jít i o energetického upíra. Na svědka později téhož dne zuřivě štěkali dva psy, kteří se k němu obvykle chovají normálně. A teď tady máme takovou anekdotu, nebo nevím, jak bych to popsala. Mezi těmi příběhy občas bývá vsuvka. Řekla jsem, zda tu mimozemšťané jste a víte o nás, ať mi přiletí světlo kolem okna. Poté jsem vše zapomněla a šla spát. Zbudil mě hlomos a doslova nad naším oknem obrovskou rychlostí proletěla červená, pulzující koule a po chvíli žlutá, stejnou drahou. A nic víc. A já se slzami v očích a s nepopsatelným pocitem zamávala do neznáma tomu nebo těm, kdo mě vyslyšeli. Děkuju kosmickým přátelům. Paní D. Brno. Malá obec u Plzně ráno. Manželé se ráno v obvyklou hodinu probudili a všimli si, že mají ruce potřísněné rosolovitou hmotou na červenalé barvy. Na pokrývce tato substance nebyla, za to ji objevili na několika místech v bytě, zejména pod oknem. Barvu nemohli smít ani po týdnu. Když se vrátili z dovolené, nalezli v uzamčeném domě nové skvrny stejného druhu. Čelice u opočna krátce před půlnocí. Svědkyně pro 3 minuty ve svém pokoji pozorovala velmi zvolna se pohybující kotouč o průměru asi 30 cm, který vyzařoval rovnoměrné bílé světlo. Okraje kotouče nebyly jasně ohraničené. Druhého dne rána se v posteli probudila otočená o 180 stupňů, tedy s nohama v hlavě postele.
což se jí nikdy předtím nestalo. Výzka u Jevíčka, letní večer za tmy. Manželé K. se spolu s panem KN vraceli na kolech domů. Pan KN náhle pocítil silný závan teplého, proudícího vzduchu, jaký vychází třeba z vysavače. Měl pocit, že ho ten vzdušný proud někam žene. A potom zjistil, že sedí u opuštěné šachty u Velkých Opatovic. 4 kilometry od Jevíčka. Kdysi se tam těžil lupek. Odtud ho zase odvanul teplý proud vzduchu a tentokrát se ocitl opět sedící u pomníku rudoarmějců a umučených ve druhé světové válce v lese za Výskou. Obě tato místa rozpoznal naprosto zřetelně. Nakonec byl přenesen zpátky ke svému kolu za vesnicí. Tam uviděl něco jako velký oválný růžový mrak, jak nízko nad zemí odlétá směrem k obci Biskupice u Jezevíčka. Jiný občan z Jezevíčka, pan S., vyprávěl, že jednou v létě v roce 1992 seděl u své chaty a hlídal, aby mu někdo neukradl ze záhonu česnek. Jak se mu to totiž už dříve stalo s cibulí. Pil čaj a přitom zahlédl velký růžový oválný mrak, jak značnou rychlostí letí nad lesem v blízkosti tuberkulózní léčebny v Jevíčku. Kapitola 6. Poznámky a paralely. Z každých 40 lidí byl jeden člověk unesen. Únosy UFO jako světový fenomén. Případy setkání s mimozemšťany nebo případy únosů do UFO z Čech tvoří jenom malou část celosvětové mozaiky těchto jevů. Dnes už téměř nenajdeme zemi nebo stát, v němž by se k něčemu takovému nedošlo. Přitom je evidentní, že čím více se o těchto případech mluví, tím více se svědkové osmělují hovořit o svých leckdy velmi podivných a někdy i osobně trapných zkušenostech. Bylo pouze otázkou času, kdy se tímto jevem, zejména fenoménem únosu do UFO, začne zabývat nějaký odborník a ne jenom ufologové. Tuto nelehkou úlohu na sebe vzal renomovaný americký psychiatr John E. Mack a udělal to v době, kdy to skutečně neměl zapotřebí. V roce 1990 tehdy se na popud Buda Hopkinse začal obětmi únosu do UFO zabývat. Bylo mu 60 let, měl za sebou 40 let psychiatrické praxe. Byl a je profesorem psychiatrie na Harvardu. Napsal také několik knih a za život T.E. Lavrence obdržel prestižní Pulitzerovu cenu. Pulitzerovu. Na mimozemšťany tehdy nevěřil a o UFO nevěděl téměř nic. Všechno se však změnilo na podzim roku 1989, kdy se pan profesor od jedné své kolegyně náhodou dozvěděl o Budu Hopkinsovi a jeho dokumentování případů únosů do UFO. Bud Hopkins byl již v té době uznávaným odborníkem na problematiku tzv. Unesených osob a autorem bestsellerů Ztracený čas a Vetřelci. Původním povoláním je malíř, umělec na volné noze. Jeho obrazy se vystavují v nejznámějších světových galeriích. V roce 1964 osobně pozoroval UFO a v roce 1975 mu o přistání létajícího objektu vyprávěl přítel. Tak vlastně začala Hopkinsova životní dráha jako ufologa. Ve svém archivu má dopisy od 2000 lidí, kteří se domnívají, že byli do UFO uneseni. Není divu, když se s ním doktor Mack v lednu 1990 setkal, nestačil žasnout.
ve své knize UFO, únosy lidí, o tom píše: nic z toho, co jsem zažil za téměř 40 let své psychiatrické praxe, mě nepřipravilo na to, s čím jsem se setkal u Hopkinse. Doktora Macka zaujalo hlavně to, že příběhy o únesech do UFO, se kterými se seznámil, jeví všechny znaky skutečných příběhů. Nejde tedy o žádné halucinace nebo výmysly. Rozhodl se proto problému přijít na kloub a pustil se do výzkumu skutečně s obrovským nasazením. Během následujících 5 let hovořil s několika stovkami obětí. Intenzivně prověřil asi 100 případů a u 16 osob uskutečnil návrat situace, tedy regresi v hypnoze. Přitom téměř ve všech případech se unesení báli se svými zážitky komukoliv svěřit a používali až neskutečné úskoky, aby se setkání s vědcem vyhnuli. A tak to pro doktora Macka nakonec představovalo tisíce a tisíce hodin práce a vyneslo mu to i stížnosti na univerzitě. Tam musel profesor Mack čelit obviněním z toho, že své pacienty podporuje v jejich bludech. Místo, aby je léčil, nebo že jeho metodika práce neodpovídá standardu, který se očekává od člena fakulty Harvardu. Záležitost došla tak daleko, že doktor Mack byl nucen vzít si advokáta, což ho přišlo na $130,000. Aby jeho právo na svobodu výzkumu a učení hájil profesionálně, celý případ nakonec skončil smírně. Vyšetřovací výbor univerzity po téměř 30 zasedání a řadě slyšení došel k závěru, že doktor Mack se zásadám profesionálního chování akademického psychiatra při styku s pacienty nespronevěřil. Přes obrovské úsilí, které doktor Mack fenoménu únosů do UFO věnoval, se mu nepodařilo dojít k žádnému konkrétnímu a jasnému závěru. Dokonce by se dalo říct, že čím více případů prozkoumává, tím je výsledek a výsledný obraz bizarnější. Přesto je však přesvědčen o tom, že mimozemšťané nejsou krutí a unesení lidé nejsou jejich odmětmi. I když se tak cítí. Je tomu tak proto, že oni se o nás starají podobně, jako my pečujeme například o nějaký ohrožený druh zvířat. Přesto však doktor Mack nepopírá, že pro unesené jsou jejich zážitky traumatizující a deprimující. Je přesvědčen i o tom, že fenomén únosu do UFO je celosvětový, byť se nejprv začal projevovat v západní kultuře. Čechy tedy nejsou a ani nemohou být žádnou výjimkou. Pro nás je zajímavý údaj, že na základě statistických výzkumů se předpokládá, že řádově bylo uneseno několik set tisíc až několik milionů Američanů. Doktor Mack ve svém referátu na 12. mezinárodní transpersonální konferenci v Praze prohlásil, že lze počítat nejméně se 3 miliony Američanů unesených do UFO. Pokud vezmeme za základ pouhý milion unesených osob z celkového počtu zhruba 250 milionů obyvatel USA, pak tento fenomén na vlastní kůži poznali 4 lidé z 1000. V Čechách by to tedy z 10 milionů obyvatel mělo nebo mohlo představovat zhruba 40 000 osob. To je číslo až neskutečné a určitě významné. I kdybychom ho z opatrnosti snížili na polovinu nebo dokonce na 10% tohoto počtu. A k čemu dospívají české statistické průzkumy? V listopadu 1996 byla podle agentury AISA o existenci mimozemšťanů přesvědčena polovina Čechů. Přesněji 18% dotázaných bylo přesvědčeno, že zcela jistě existují ještě nějaká jiná než pozemská kultura. A 32% se domnívá, že existence nějaké nepozemské civilizace je pravděpodobnější než její neexistence. O tom, že taková kultura neexistuje,
je pevně přesvědčeno 47% respondentů a zbývající 3% oslovených nemají na tuto věc žádný názor. Přibližně o rok později došlo k určitému posunu. O tom, že mimozemské civilizace existují, bylo přesvědčeno již 20,5% dotázaných. Ale jen 26,4% oslovených lidí se domnívalo, že mimozemské civilizace spíše existují, než neexistují. Celkem tedy bylo o existenci mimozemšťanů přesvědčeno 46,9% respondentů. Což je o víc než 2% méně než před rokem. O tom, že žádná mimozemská civilizace rozhodně neexistuje, je přesvědčeno 25,9% dotazovaných. A že nejspíše neexistuje, se domnívá 27,2% účastníků ankety. V každém případě to vlastně znamená, že přibližně každého druhého Čecha by existence letajících talířů nepřekvapila. Přitom 60% oslovených tvrdí, že zažili něco velmi neobvyklého, nevysvětlitelného. Ovšem bojí se svým zážitkem někomu svěřit. Obávají se výsměchu a nepochopení. Tady bych chtěla říct, že ta kniha už je minimálně 10 let stará. Myslím si, že ještě díl. Tudíž si myslím taky, že dneska, z roku 2010, to vydalo nakladatelství XYZ. A myslím si, že dneska by to procento bylo mnohem vyšší. Možná ne, možná by to bylo stejné. Ale domnívám se, že dneska by to bylo vyšší. K podobným výsledkům dospěly agentury pro výzkum veřejného mínění i v jiných zemích. A tak víme, že o existenci mimozemšťanů je přesvědčena téměř polovina Francouzů a 48% Američanů. Ti se navíc ještě domnívají, že vláda USA před veřejností důležitá fakta o UFO záměrně zatajuje. A 7% Američanů dokonce vidělo UFO na vlastní oči. To představuje 1 750 000 osob. Pozorování UFO a takzvané únosy do UFO přitom nejsou záležitostí pouze několika posledních desetiletí. Tento fenomén lze vystupovat až k nejstarším legendách a konec konců také v pohádkách. Skříci ukradnou nebo vymění dítě, jezinky vylákají smolíčka pacholíčka a podobně. Dalším rysem únosů do UFO je jejich systematičnost a dlouhodobost. Z některých rodin je unášeno více rodinných příslušníků, a to jednotlivě i hromadně. Někteří lidé byli uneseni už jako děti, dokonce jako kojenci, a potom byli průběžně unášeni po celý život. V podstatě se dá zobecnit, že kdo nebyl unesen do 30, patrně už zájem mimozemšťanů nevzbudí. Nejčastěji bývají unášení lidé ve věku 7 let. Následuje skupina 2 až 13 letých, potom 16 až 17 letých a posléze 20 letých. Nejmladší unesený byl novozrozenec a nejstaršímu bylo 77 let. Všechny scénáře únosů jsou si v zásadě podobné. Objeví se světlo, případně vibrace nebo mravenčení po těle, pípání, podivné pachy a vůně, skořice, čpavek, sýra, citrony, mandle, ocet, zvratky, strašný smrad, závan studeného vzduchu, potom následuje vyšetření v nějaké kruhové místnosti, často bolestivé a ponižující, odběr tělesných tkání, vajíček, spermií, označkování implantátem a vrácení zpět. Unesení se častokrát nedokáže na nic rozpomenout. Pouze mu chybí určitý časový úsek, o němž nedokáže říci, co vlastně v té době dělal. Na těle někdy objeví podivné jizvy, má obrácené oblečené šatstvo, například kabátek od pyžama na nohách, kalhoty na ruby. Probudí se v jiné poloze, než v jaké v posteli usínal, s hlavou v nohách. Třeba cítí podivné bolesti, strach a úzkost. Děsí ho zvířata s velkýma očima a podobně.
V jednom případě byli unesení vráceni omylem do auta jiných unesených, což ale bylo v zápětí napraveno. Jindy byl zase dvouletý chlapec zastlaný k postýlce tak důkladně, jako by to rodiče nikdy neudělali. Tak, jak by to rodiče nikdy neudělali. A když pak uviděl na obálce knihy typického mimozemšťana, líbal ho a říkal mu pij. Jedna unesená žena v regresní hypnoze vyprávěla o tom, jak někde v lese vešla do staré důlní štoly s kolejemi. Vůbec tam nebyla tma, protože stěny chodby zeleně světélkovaly. Stejně jsou popisovány tajemné podzemní chodby vedoucí do bájné Agarty. Jde jen o náhodnou shodu okolností? Nic na této zemi nemůže zastavit moje plány. Mimozemšťan Orton, poselství z Bourpu. Někdy jsou uneseným do mozku telepaticky uloženy různé děsivé vize konce světa. Jindy dokonce dochází k sexuálnímu styku s mimozemšťany. Někteří unesení se začali po kontaktu cítit lépe. Uzdravili se z nějaké choroby, mohli léčit jiné nemocné. Objevovaly se u nich telepatické nebo jasnořivé schopnosti. Naraz začali pociťovat odpovědnost za poměry panující na zemi. Zabývají se více ekologií, cítí potřebu žít prostěji a ve větší harmonii s ostatními bytostmi, ať s lidmi či se zvířaty. Žádnému z odborníků se však doposud nepodařilo sestavit jasnou a přesnou podobizmu únosců. Většinou jsou sice popisováni jako malí, šediví, ale není to pravidlem. Vyskytla se i líčení vysokých nebo malých svítících postav, které byly průhledné a rozhodně neměly jasně ohraničené obrysy. Jiné postavy byly zase hadovité, nicméně typičtí malí šediví mimozemšťané bývají vysocí 90 až 120 cm. Někdy vypadají jako trubci nebo jiný hmyz, jindy připomínají roboty. A k tomu zase můžu říct, že víš co, bych zase zněla divně, to je jedno. Pokud se jich objeví více najednou, jeden z nich může být poněkud větší, 135 až 150 cm. Ten pak obvykle ostatní diriguje, no to jsem přesně chtěla právě o tom mluvit. Přesně, ty šediví mají 3 velikosti a ta hierarchie tak funguje. Ty největší dávají rozkazy k těm menším a tak to funguje. A ty úplně nejmenší dělají tu nejšpinavější práci. Nebo prostě tu práci jako tu nejvíc praktickou část, nebo jak bych to pověděla, jo. A takhle to jakoby vede nahoru. A teď to tady píšu. A pak obvykle ostatní diriguje. Šedivci mají velké hruškovité hlavy, vzadu vyboulené, dlouhé ruce se 3 nebo 4 dlouhými prsty. Štíhlý trup a dlouhé tenké nohy. Chodidla nejsou obvykle vidět. Bývají skrytá ve vysokých holínkách. Tito bytosti až na vzácné výjimky nemají genitálie, nikdy nemají vlasy ani uši. Místo nosu se v obličejové části nachází jen 2 malé nosní dírky a místo úst štěrbina, ano. A takový maličký zoubky. Nejnápadnější jsou na nich oči, velké, černé, mandlovitého tvaru, bez bělma, bezedné. Jejich pohled na člověka působí hrozivým, v každém případě hypnotizujícím dojmem. Šedí mimozemšťané nosí jednodílný oděv připomínající tuniku. Na hlavě mívají kápy nebo kapuci. Rovněž se zatím nepodařilo nijak definovat typického uneseného. Únosci zřejmě mají zájem ne o zcela konkrétní lidi. Jde spíše o vyvážený vzorek populace. K únosům nejčastěji dochází, když oběť spí anebo se nachází v autě. V jednom případě šlo o únos ze sněhových saní. Když je dotyčný sám nebo když se vzdálí od skupiny. Lidé, kteří byli uneseni z auta, si vzpomínají, že sice jeli po silnici, ale na té byl pak nápadně malý provoz, že vlastně dlouho nepotkali žádné jiné vozidlo. Problematický se jeví ověření toho, zda unesená osoba v inkriminované době skutečně nebyla na svém místě, tedy například v posteli,
V některých případech tomu tak opravdu bylo, což se dá dokázat pomocí svědků, obvykle rodinných příslušníků. V jiných případech se zdá, že celý únos proběhl tak, že u unesené osoby bylo pouze někým zmanipulováno její vědomí a vnímání. Přesně to se přihodilo 22. února 1973 Maureen Pudiové z Austrálie. Ta byla poprvé unesena v červenci roku 1972 a po čase celý den slyšela v duchu hlas, jak ji vyzývá, aby se dostavila na místo, kde k únosu došlo. Stalo se to na Morfootské silnici. Paní Pediová se tam i s přáteli vydala a v jedné chvíli náhle vykřikla, že byla unesena a popisovala vnitřek kosmické lodi. Křičela, že se nemůže dostat ven, protože nikde nejsou žádné dveře ani okna. Přitom však stále seděla v autě. Potom by se únosy, alespoň některé, daly vysvětlit spíše jako příjem telepatické zprávy, než jako přemístění fyzické schránky. V této souvislosti se objevují dohady o použitých tajných pozemských psychotronních zbraní. Ani tato hypnóza ovšem nevysvětluje všechny případy. Podle teorie doktora Stanislava Grofa i dalších badatelů je fenomén únosů do UFO ve skutečnosti rozpomenutím se na vlastní prenatální zážitky a na porod, kruhová místnost jako děloha, úzká chodba jako porodní cesty a jasné světlo venku. V této souvislosti je zajímavé, že lidský plod ve stáří 3 měsíců značně připomíná klasického mimozemšťana, což je dobře vidět na ultrazvuku. Plod však musí být proti sondě natočen čelem. Lékaři dokonce mají pro tuto polohu zvláštní název. V žargonu jí říkají sněhuláček. Mohla by tedy být někde v našem mozku uložena vzpomínka na to, jak jsme vypadali asi půl roku před svým vlastním narozením? Pokud by bylo alespoň něco pravdy na teorii o společném původu lidí a šedivých mimozemšťanů, představuje pak 3. měsíc po početí křižovatku, kdy si organismus ještě může vybrat, zda bude člověkem nebo šedivcem. Případně, kdy je možné nějakým způsobem do jeho vývoje zasáhnout. Vždyť s šedivci toho máme tolik společného. Dýcháme stejný vzduch a jsme nejspíše imunní proti stejným virům a bakteriím. Asi nebudeme daleko od pravdy, když připustíme, že na fenoménu únosů do UFO se může podílet řada faktorů. Že pro ně může existovat vícero na sobě nezávislých příčin a že se tyto faktory a příčiny mohou vzájemně různě prolínat. Z tohoto hlediska bychom tedy měli přistupovat i k hodnocení únosů v Čechách.